rychlostně skvěle vybavený hráč Greguš už nabídl míč. Sám ještě snažil tečovat, doležel, pokračuje jablonecká akce. Dostane se ke střelbě Srnkyč. Pospíšil, zasekl balón, ještě centruje a je tam hlavička a je to 2-0. Ano. Tak přece jen se Jablonec dočkal a trefil se Ruslan Mingazov. Takže další zahraniční hráč v jablonském dresu. Ruslan Mingazov si naskočil na ten centr Martina Pospíšila a v 69. minutě Jablonec vede už dvoubrankovým rozdílem. Mingazov takto našel nejprve Crnkyče a nakonec tam přišel centr Martina Pospíšila a Mingazov si věděl rady.